Ahoj. Jo, na tebe mluvím. Chceš naučit, jak vypadat jako pořádný frajer? Pořádně nabuchanej týpek? Nebo chceš jen zbalit nějakou tu holku? No dobře, já tě to teď naučím, brácho. Jo, ale počka, tyhle brýle a nebo tenhle krásný popsuket najdeš dole v popisku jako první odkaz Netopíří merch. Díky moc a jdem se stát frajerem. Okej, okay, hola, já jsem tak a dneska vás zdravím u dalšího videjka. Dneska tady budeme mít hru s názvem Douchebag Workout 2. Přesně tak, v téhle hře jde o to, že z tohohle týpka se stane úplně ten největší swag fucking borec. Něco jako já. Ne. Douchebag je něco v překladu frajer, ale takovej ten debilní frajer. Já nevím, jak to vysvětlit. No prostě to uvidíte, jak bude tenhle týpek prostě vypadat. Každopádně, ještě předtím nezačnem, budu moc rád, že tady hodíte like, určitě zmáčte, až tady máme co nejvíce lajku. No a pokud jste nový, určitě je odběr a hned do toho zmáčte na zvoneček. Děk moc. V téhle hře je docela takovej zvláštní soundtrack, každopádně zapneme to, dáme tady start game, brácho, a stanem se pořádným douchebagem, nějakým tím pořádným frajerem. Tak jo, nějaké ty objectives. Vybuduj svoje svaly. Získej svek. Buď populární. Ty krásu, tak to jsou teda dost dobrý úkoly a myslím si, že tohle dneska splníme. Budeme frajeři, budeme populární a budeme pořádně namakaní jak pořádní frajeři, kámo. Asi jdeme přímo do gymu. Tak pojď, kámo, jsme tady v gymu a už to jako tak docela tancujem. Každopádně máme si zaplatit nějaký ten membership, takže ročenku si máme zaplatit nebo měsíční vstup do posilovny. Ok, membership stojí teda 135 dolarů, to je trošku moc, ne? Však nám nezbírou žádné peníze, máme jenom 200, ok, ale musíme to udělat. Dáme tady pay membership, kámo. Ukaž, už máme jenom 65 dolarů a vstupíme přímo do gymu, kámo. Co to vidím? Teď přichází balič a tak. Klikneme na tuhle holku. Čau, kočko, jak se vede? Takže dáme tady flir. Ahoj, jak si máš, kámo? Máš krásný oči. Takže jo, tahle slečna se s náma bohužel nebaví, asi je trošičku na větší frajery, na větší douchebagy. Takže potřebujeme tady 75% namakanosti, 70% svegu a 65% popularity. Takže na tomhle ještě budeme pracovat, protože máme všechno nula. Takže asi OK. A jdeme asi rovnou cvičit, ne? Zkusíme si zacvičit. Jdeme teda dragovat, tak pořádně, pojď cvič, kámo. Já to musím pořádně držet, tak jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. OK, máme 1% svalu, už jsme o něco lepší, že jo? Mám nějaký ten self-esteem. OK, zkusíme zacvičit ještě jednou, aby jsme měli teda ten self něco větší, aby jsme teda měli aspoň něco. OK, máme pořád 1% a můžeme teďka teda zavolat svému taťkovi, protože náš taťka nám dá krásný penízky. No jo, takže zavoláme tátovi a zeptáme se teda, jestli nám nedá nějaký ty penízky, protože praví frajeři volají jenom tátovi o peníze. Takže jdeme na to. Calling daddy, tady je jeho číslo, Táto, tati, pošleš mi nějaký ty prachy. Jseš idiot? Najdi si práci. Ok, docela nás hejtil, ale poslal nám nějaký prachy, takže asi v pohodě. Každopádně, co máme udělat dál? Máme si koupit nějaký to oblečení a máme na sebe nahodit nějaký ten svek, takže jdeme najít, kde se kupují oblečení. Možná u téhle typky. Tady se nakupuje jakoby styl, tady se nakupuje svek. Aha, tak kolik máme peněz? Máme 165, takže zkusíme asi skincare, protože jak vidíte, tak máme docela takovej acne face, takže já bych si koupil něco pěkného. 75 na to máme, tak si to koupíme a máme svek plus 3 dokonce. Ty kráso, dostáváme nějaký ten svek, brácho. Svek! Máme nějaký ten svek, už vypadáme docela líp bez těch jebáků, že jo, nebo jak se tomu říká spisovně, akné, bez toho akné vypadáme už o hodně líp. Víte co, my jsme měli proceduru. Co když teďka zkusíme třeba nějaký pořádný haircut? Takže jo, zkusíme nějaký ten haircut a máme tady za 75 tohohle frajera. Ty kráso, hned se nám zvedl svek. Máme plus 5% svek, ale máme už jenom 15 dolarů. Takže musíme zavolat taťkovi. Aha, ještě nemůžeme zavolat taťkovi, protože potřebujeme tenhle self-esteem, aby jsme teda mohli zavolat tátovi. OK, takže jdeme dál. Tak jdeme cvičit asi, jdeme si zacvičit, pojď, zvedat. Jdeme zvedat, pojď. Pojď, kámo, yes, máme 2% svalu, ještě trošku nezacvičíme, protože potřebujeme ten self-esteem pořádnej. Pojď, rácho, musím tady klikat, zkusím jitter klikem. Se třepe celá obrazovka, jak tady klikám. OK, tak na to si musím dávat pozor. Tak jo, už můžeme zavolat tátovi. Táto, čau, daddy, potřebuju prachy, abych byl hot. Kéž bych nepotkal tvoji matku. Ježíš, co to řekl? To je hajzlát. Každopádně máme 115 euro, teda dolarů. Jdeme si koupit. Kde se kupují vůbec věci, lidi? Tak kde se kupují věci? Tady nějaká slečna. A ta vypadá docela fitness. OK, ahoj, kočko, jak se máš? Help her. Můžeme jí teda pomoct. Ahoj, máš hezký koberec. VTF,
co to byla za balicí hláška. Každopádně tato nás taky nechce, protože potřebuje 20% svalů, 8% svegu a 5% populace. Teda ne populace, ale popularity. Tato je docela lehčí na získání, takže to bychom potom mohli získat. Chápete to, kluci, ne? A vrátíme se teda zpátky. A jak teda získáme nějakou tu populaci? Máme teda mas 3%, svek 5% a popularity. Takže možná půjdeme jako do menu a tady social a add friends. OK, přidáme si nějaké teda přátelé. OK, přidali jsme si všechny, co jsme mohli. Můžeme si ještě přidat přátelé. Yes, přidáme si pár přátel. Tak jo, přidali jsme si pár přátel a teď dáme pryč a získáme nějakou tu popularity. Yes! Oh my god, bacha, nemohli, vybuchne Facebook. 8% popularity. Tak jo, trošku jsem si zatrénoval, už máme full self-esteem, takže podle mě, když teďkom zavoláme tátovi, takže dostaneme pořádný balík peněz. Máme tady teda i 8% masu, takže 8% svalu. Já si myslím, že se nějaké to oblečení kupuje tady, lidi. Takže prvé zavoláme tátovi, zavoláme našemu krásnému tátovi, aby nám dal nějaký ty money. Čau, tati! Prachy. OK, dostali jsme brutální penízky, protože máme 400, oh my god, ne, my máme $865. Dáme si ještě skincare, OK, aby jsme měli pořádně hezký face. Máme docela hezký face, máme 9% sveku jako největší frér. Každopádně tady nějaký týpek, můžeme na něho kliknout. Klikni. Get tattoo. Strač se, děcko. Dávám tetování jenom pořádným chlapům. Aha, takže tenhle týpeček chce 51% svalů k tomu, aby nám mohl dát tetování. To je divný, to je divný. Tak dáme si tohle. A ještě si to koupíme, pojď. A už jsme skoro úplně oranžový, ještě si to kupně pojď, tak ještě jednou můžem? Yes, můžeme ještě jednou. Co to je? Máme to tady na maximum opálenost, že jo, fake opálenost samozřejmě. A jinak tady další místnost. Aha, takže aby jsme se tam dostali, tak musíme mít 100% všeho. Doufám, že to dneska splníme. Zkusíme to dneska dát. Jo, už jsem tady našel, tady byla ještě totiž jedna šipka dole. Už jsem našel, kde si můžeme teda koupit oblečení, takže jdeme pořádně kopat oblečení, protože máme $965. Koupíme si tohle Red Balls triko. OK, to je docela zvláštní název. Oh my god, už mám nějaký nový styl fashion, pojď kámo, fashion, koupím nějaký pořádný hadry, koupíme ty vole, to bude drsňák úplně s těmadle, kámo, koukejte na ty moje šortky, vypadáme jako pořádný swagger, jdeme ještě cvičit, protože když bude mít 20 svalů, tak zbalíme tu kočku. Dobře, jsem zpátky a máme tady už 20% svalů, 21% svegu a 28% popularity, nice, jdeme zbalit teda tu holku, kde ona byla, tady byla ta elastička, jdeme teda na tuhle slečnu, takže jdeme jí zbalit, chlapci. Počkej, já si dám na tuhle brýle, protože na tuhle brýle potřebuju a čau. Už se to stalo, už se něco děje. OK, takže se to stalo a máme jednu chick v našem seznamu. OK, už se stáváme pořádným douchebagem. Koukejte na to, máme new hair, shave styles, new pants a staff room access. Oh my god, staff only. Dobrý den, kvane, co to je za slečnu? Čau, čau, další holka, že by. OK, tahle slečna nás taky nechce, protože ona chce 50% svalů, 40% svegu a 45% popularity. OK, slečno, tak jdeme teda trénovat. Vezmeme si nějaký ten shakeos. Bo počkej, my mám vlastně nový oblečení, že jo, takže si dáme pro nový oblečení. Kalhoty, oh my god, nějaký drsný kalhoty, vezmeme si tyhle. Tyhle si vezmu, tyhle černý se mi líbí. Oh my god, to jsou potrhané jak moje. Koukejte, já mám úplně ty stejný. Nice. To je... Jak vypadáme prostě, proč tak blbě vypadám, já to nechápu. Takže už jsme se zase trošku vybustili, máme 25% svalu, 32% svegu a 53% popularity. Jdeme si koupit nějaký pořádný svek triko, oh my god, to snad ne, takovej svegr, můžu být takovej svegr sakra. Anebo můžeme zbalit ještě tuhle slečnu, invite on date, můžeme zbalit? Oh my god, takže jsme zbalili další chick. A můžeme jít i tady za touhle slečnou. Oh my god, co to je? On se tam něco píchá, what the fuck? Takže on prodává nějaký zakázaný látky, takže skoupíme buffer cells, že jo, aby jsme teda měli pořádný svaly. A jdeme ještě pořádně cvičit, bo si je chci vyzkoušet. Oh my god, my dostaneme úplně pořádný boost. 2%, tak to beru, protože za proteiny dostáváme 1% a za tohle 2. Takže jdeme cvičit, kámo. Steroidy se nemají brát, OK, je to zakázaný, je to proti zákony, takže bacha na to, děti, OK? Koukejte sakra na to, jak jsme sexy, takovýhle krásný malý šortky. Tak jo, vidím, že jsme docela už nabrali a vypadáme jak pořádná korba. 61% svalu, 43% svegu, popularity máme 89%. Já si myslím, že tahle slečna chtěla něco podobného, takže se koukneme, jestli teda teďkom zbalíme. Ahoj, slečno!
Oh my god, další holku! Tak jo, máme 3. Jdeme si teda koupit novej equip, co tady máme? Oh my god, to snad nemáme ty nejlepší kaloty, už máme ty nejlepší kaloty. Co to vidím na svojí noze? Co to tam vidím na svojí noze? Ok, hnedka chodem na nějaký trika, hnedka kupujem. Je to nějaký pořádný tričo? Oh my god, tak tohle je fakt svek. Oh my god, tady nějaký pašerák, dáme panové, kdo to je? Počkej, WTF? Oh my god, co to tady máme, ty krásu, co to je? Ok, koupíme to, máme $300, uvidíme, jak se teďka budem cítit, tak jo. Ukáž, tam byl nějaký pašerák, schválně kolik získáme procent za jedno cvičení. 1, 2, 3. Oho, 3, je to pořád lepší než třeba i ty steroidy, protože tam jsme získávali 2, teďkom zase získáváme 3, ok. Tak jo, už jsme největší koroba skoro a je čas si koupit nějaký to tetování, takže ukáž mi, co tady máš. Za 500, on to má drahý, ok, musíme zavolat tátovi. Tak jo, konečně mám nějaký pořádný peníze, konečně jsem trošku pimpil, takže jdeme si pořídit nějaký to tetu, ty vole, tohle je hustý. Hnedka pořídíme, kolik nám to dá svegu a co mám teďkom za statistiky, máme 93% svalu, máme 100% popularity a svegu máme 75%, takže jdeme tady něco nakupovat, nějaký ty nový trika, co tady jsou, oh my god, tohle. A máme teda 78%, 79%, takže ještě musíme teda zavolat svému tátovi potom, musíme si teda zacvičit, takže zase střih, ok, zase střih. Napadá mě, že tahle holka, myslím si, že už bude chtít s náma trošku zašpásovat, takže, už s náma mluví, ona s náma předtím nemluvila, že jo, tak jo. Máme teda poslední slečnu, to není ještě poslední slečna, ok, máme dušmetr na 100%, dáme panové, 100%, tak jo, jsme skoro u konce, máme 100% svalů, že jo, takže jsme pořádný korby, máme 100% popularity a máme 99% svegu, takže si koupíme poslední věc, což bude asi si koupíme třeba nějaký vlasy, nějaký nový vlasy a budeme strašně své, koupíme si ty vlasy třeba a máme 100% svegu, dámy a pánové, takže já si myslím, že jsme dohráli hru a teďka už konečně můžeme vstoupit do týhle sauny. Oh my god, ahoj holky! Ty máš tak strašně velký svaly, tak moc svalů. Ok, takže teďkom to bude dost pro dospělý, takže se nekoukejte děti, ok? Tak jo, pokud se vám tohle videjko líbilo a chcete se stát taky frajerem, tak určitě je tam, hoďte ten like a popřívaně odbírejte, anebo zjejte. Jestli šiu další videa, nebo učím se já a učit prosím. Čuuu!